Zdar lidi, já jsem Luky z kanálu Lukáš Jinek a dneska tady se mnou David. Čau. A na dnešek jsme si pro vás připravili Mix Challenge. V téhle challenge půjde o to, že jsme si pro vás připravili tyhle potraviny. Kdyby někdo nepobral, co je to za věc, tak vám tady hezky popíšeme. Takže první věc je psí žrádlo. Asi všichni víte, že to nebude moc dobrý. Další věc tady je žampiony. A já nemám moc rád houby, tak určitě to pro mě nebude nic dobrého také. Teď co? Tak další tu máme také mlíko, což já osobně tedy nepiju, takže... Jako, já mlíko piju, ale když to zamixujeme se sardilovou pastí, se sardinkama a tam s těma věcma, s tím žrádlem, tak myslím si, že to nebude moc dobrý. Jednak tak tady je ta sardilová past, když jsem si myslel, že to je celkem dobrý, ale když tady je 24 gramů soli, tak no, je to celkem špatný. Sardinky, no to mi chutná, ale když to zamixujeme s mlíkem, tak to nebude moc dobrý. Pak tu je také čokoláda, taky asi v tomhle mixu nic moc teda. Dále, jo, dále tady máme, co to je, vanilkový cukr, všichni znáte, kokos, všichni znáte a co je tohle? Já nevím, něco na stejky. Něco na stejky. A ještě tam dáme 5 sušených chili papriček, tak si užívejte naše trápení. Tak OK, jdeme na to. Takže první tam mrskneme tady z ty houbičky. Tak odměřeně hezky. Hezky odměřeně. Tak. To by asi kurva mohlo stačit určitě. Teďka to tuňáka. Je to tuňák, nejsou to sardinky. Ten tam dáme celý, jinak se zkazí. Tak, hezky. Co tu máme potom? Sardilovou past. Tý tam dáme trošičku, protože to je hodně slaný. Jestli bychom se z toho potom po tento. Tak. Stačí. Potom tu máme něco na stejky, jak říká David. Tak vysypeme. Hezky. Tak to stačí. Cukřík vanilkový. Takhle celý. Tak. Potom co tu máme? Kokos. Tady je kokos. Jde na pána. Čokoládku. Slastně to vypadá, co? A zalijeme to mlíkem. Hezky polotučným. Tak. To bude bohatě stačit. Teď se detailně koukejte, jak nám to bude mixovat. Takhle ještě psí žrádlo tam dáme. Hezký tyčinky. Hop. Trošku mlíčka tam dolijeme. Tak. A mixujeme dál. OK, to by mohlo stačit, nalijeme to do shakeru.
to bude velice dobrý, počkat. Počucháme. Jo, je to dobrý. Tak jo. Můžete se těšit, jak si pochutnáme. Na dobrůdce. OK, tak čus. Tak, tady máme tu dobrůdku. OK. Každému nalijeme stejně, aby nikdo nebyl ve výhodě. Kakajíčko. Doslova. Nevypadá to tak zle. Můžeme tady to vypít celý, jo, takže vypijeme to tak do půlky a pak tam vylejeme tady ten zbytek. Kámo. Ty kráso. Tak OK lidi, přejte nám štěstí, ať to vypijeme a koukejte se. Dobrůdka, ty vole. Ale je fakt špatně, nedělám si kozy. Nevypadá to tak zle. Takže jdeme na to. Nejdřív. Mně se špatně. Nevím, mě to smrdí, ale dávno by to voní, nevím. Je to, ta vůně je spíš jako ledová káva, no. Jakože fakt, že jo. Jo. Ale Dobře no, tak nechce se mi jdeme na to. Dopijeme teda do té půlky a pak si dolejeme. Jdem? 3. Počkej, jenom si líze, Nenčko. Cucnem. Co? To nedám, kámo, to nedám. Pojď, To nedám. dáme to do půlky. To nedám, kámo. Do půlky. To nedám. Do půlky pak si dolejeme. Já to chci ochutnat ještě. Nebo nechci, Ochutnej ale... to a uvidí, to nedám. To nedáme. Fakt to musíme dát, ty vole. Skloňování. Když tak se pobijeme na pohodu. To si jak prdel, ty vole. Nečekal jsem, že to bude tak zlý. Prdel. Ta vůně není špatná. Jestli to vypiju, tak se pak pobluju. Bez prdele. No taky. Tak určíme plány, dopijeme to do půlky a to stačí bohatě. Fakt víc si nedáme. Kámo, Já jsem se zvracel už po tom kousíčku. Mě taky. Ale fakt myslím, že tohle bude video. Jo, bude držet. Ty vole, já to... Nebo změníme plán, že to vypije jenom Lukáš. Jako... Ty krásu. Ten kokos, jak tam ještě nasáklej tím humusem a ještě, nevím, co jsi tam dal, nějaký ty, nevím, losos, vole. Napříč žádlo, mlíko. Hej, tak aspoň pocať. Jak začíná tady ten nápis, tak pocať reálně. Kdy začíná do píči, tak vidí do hajzlu. Ok, tak jsme si to trošku ochutnali a ty kráso, dáme to pocať, takhle pocať oba dva, že to fakt nejde vypít, to je nechutný kurně. I tak určitě se pobudeme, když to vypijeme. Určitě na 100% se pobudeme. Takže na 3, 2, 1 teď začneme pít a nesmíš klamat. Fakt nepodvádíme, že si budeš mít ten výpisy, jo? Humus. Zkuste se doma sami, ty vole, si namíchat takovýhle koktejl a uvidíte, že nekecáme, to je fakt nechutný. To fakt nechce. Mě taky nevůbec. 3, 2, 1. Tři, 2, 1. Ty vole, ne, kurva. Je to jen pití, vole. Je to jenom pití ze sardinek, kurva, z tuňáka. Krásu. Ten tuňák to nejvíc zkazil, hele. Jo, bo tam je ten olej z toho tuňáka. No, to je pěkný humus. Ok, fakt teďka na 100%, musíme. To až tady. 3, 2, 1. Teď. Jsi se to napil, kámo.
ultimátní humus, ty vole. Napij se, dělej, jdeme. To by se nechci zvracet, vole. Jo, chce, vole, ale Jak to ta... Nevypněj to. já se podívám. Natáčí to. To humus jak svině. Kámo, ty si... Co jsem obědval? A neviděl jsem se mi v očích, kurva. Větší sračku jsme fakt nemohli vymyslet. Nikdy, ty vole. A ještě jsme to chtěli vypít celý, ty vole. No, už fakt to spolký, Pojďme. Fakt úplně, přísej. Zkusíme to, ale ty zase nic Já neuděláš. si naplním tu celou, ale pak nechci do kuse a pak to spolknu na jednu. Jdeme. Viděl. Počkáme chvíli. Kde to neměl furt? Kámo. No takže už jsme to měli natočený, dotočený všechno, závěr všechno. Pozvracel jsem se tady, kurva, a rozhodli jsme se, že to natočíme znova. Dáme si oba dva plnou pusu, koukneme se na sebe, až to bude mít hotový, plnou pusu, pak to spolkneme najednou a uvidíme se, kdo se pozvrací. Já už jenom vidím a kurva chci mít zvratku. Neplivej to, prosím do pusy. A to nejde, já Neplivej to to, jde nedám. to, můžeš to ovlivnit. To nejde. Zkus to. To nejde. Já se snažil naplnit co nejvíc, ale já nedám půlku pusy nebo celou. To je... To neměl nic, kurva. Měl, vole. Kámo. Tohle se napiju ještě jednou, prostě dokud se nepozvratnu. Pojď. Jasně. Voda. Spolkni to. Dám. Omlouvám se, kurva, tady to pak nejde. Takže tuhle challenge jsme asi nezvládli. Zkuste se doma sami, na začátku máte recept, jak si to tady z toho udělat. Nejde to, fakt to nejde, nikdo by to nezvládl, absolutně nikdo, možná ten, který Můžete to zkusit, no, ale jako hodně štěstí. Pozvracel jsem se 3krát, na videu to jde vidět jenom 2krát. Protože tady u toho prvního, jak jsem se pozvracel, mi zrovna zavolala máma v tom videu. No, A bohužel to se video se celý zrušilo. několik záznamů se vymazalo, no, takže No. nejde to. Tak, doufám. Tak jo, doufám, že se vám tady aspoň trošku líbilo, že vás to zabavilo na nějakou dobu. A tady zde jenom se s váma loučíme a do komentáře nám napište nějaký další challenge, ale nějaký splnitelný, který víte, že jde splnit, ale tady to nejde absolutně, vůbec to nejde. To je... Tak jo, mějte se a čus. Čau.